Takže lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Hedr.cz a dneska jsme tady u dalšího videa, takže doufám, že si to užijete, protože to byla docela sranda. Užijte si video. Zase tato mapa! Teď jsi tam dal, že ho ten zase, ty jsi tam dal na tu mapu. Ne, já tam dal ten blueprint, ten offering zase. Co to je, já vidím i ty truhly normálně. On už je tady. Ne, pozor. Koho jsi to vzal? Aha, Veskra! No. Ten je easy. Tak nic, nevyšlo mi to. Co to bylo? Já byl už za tou, kámo, to si děláš prdel. To si neviděl tady to. Hezký hex. Kámo, ono mě to portlo za tutu. Počkej, ty máš od začátku, že nás všechny nakazíš vlastně, vi? Já nevím, co tam nahozal ty věci. Ty ne, ty Veska. Nejvíc. Ježíš, zase Jesus, ty bo. Aha, kdo mi to tady kempí sladě, já se tady načítá už pomalu. Lightborn, děcko. Nemám kam, lidi, mám držku nahoře, ty exote. Nemáš, vole, méně. To má, vole. Co to je? Paťo, stoj. Teď by si byl hodnej sladě, kdyby si šel na toho bota. Že? Vystříkej ho. My vidíme ty bedny vlastně, aha, co jsi říkal. Ty vole, to mi mohlo napovědět, ale vlastně to je jedno, protože Veskr nebo Nemesis, viď? To mají oba dva. No akorát ten tvár je trochu jiný, tak se teda poznám. No tak, takhle do detailu zase já to nevím. Tak já ho nalákám na sebe, chlapci, zase. Tak nic, nevyšlo to. Nebo to vychází? Oni předělali tu mapu? Je tohle jiná. Takže jiná, vy tady máte podzemí, vole. Ajo. Tak to je hustý, tady tu mapu jsem ještě nehrál, chlapi. Nerová, no. On mě sprejuje bot, let's go! Baně se slepej, jo. Nech ho, on to nehraje tak často, že jo, sladěs? On je závislý. Co to meleš, ty vole? Hej, kdy jedem do toho Bulharska, nebo kam jedem, vole? Nevím, vole. A tady dole jsou taky generátory? Jo. Ty vole, zkus jsem to posral. Mě to bylo jasný, já, úplně totálně, jak si říkáš, že jsem slepej, vole. Tak mě nechápu, když jsem tě taky nechával. No, to vůbec, vole, asi ne. Kamo, ten bot jde jiný bomby. Co děláš? Ten bot je retardovaný, beru zpátky. On o tobě ví, kámo, ten bot, sladěs. Kurva. Aha, dobře, tak jak tě mám zachránit? Já nevím, jak se mám odsaď dostat. Tak, jak jsi tam přišel. No. To jsou porty. Jo, on ti šel zach... v katakombách. A jo. Tyva, tady je těch genů a všel. Bazar! What's up? Hej! Klut! Co to je?! Hey,
Já tě vidím. Ty hajzle. Ještě to stíháme. Bav. Bafeky bav, neposral ses. Pojď se mnou, Sladěc, pojďme do katakomb. Jo, dáme. Katakombs, jak to bylo, Pavlo? Katakombs. Katakombs. Let's go. Ty vole, já jsem se málem posral! Fuj, to mi nedělej, Sladěc, staj to už. Vedle. Are you sure about that? Oh, kurde. To je zaga. Ty bot nějak jede. Ty jsi slepej. Cink. Já dostanu takový klepec. Ty sladěl snít se popřího před tebou. A jdu. Ne, já mám držet hubu už normálně, ty vole. Let's go, cink cink. Jak se ti hraje za Veskra, Sladěs? Jako jo, ale stejně katakomb jsem úplně mimo, vole. Já taky. Ty máš power struggle, ne? Voláme takovou strašku. Nemáš. Maťa zase left behind, bez tak. Jaký je left behind, Tulo? Aha, já už tě vidím. Hej, hej, já ho svítím do očí. Já vás vidím všechny, všechno vidím. To máš ty, Pablo? Tak Kindred. Kindred, no jasně, Kindred. Vůčka, oni ho nějak vylepšili, ne? Když jsi udělal jenom killera. Co já vím, tak to bylo vždycky takhle. Are you sure about that? Čávo, dělejte love. Myslíš, že to vyjde? Risk is this. Dobře. Je slepej, takže pohodě. Tak máš to tam. Děkuji. Ono kempí! Co máš, já jsem v podzemí, vole. Fakt? Můžu to neslyšet, že jsi nahoře. Maťo, neumírej! Já už běžím. Jsem dead, GG, dohrál jsem. Nic? Čekal jsem, že mi dá žíl? Jo, já chci, ale on je blízko. A on to nejde, já ti nemůžu dát, když se hýbeš. On nahání bota, dobrý. Bot ho vidí už přes zeď na 2 km daleko. A pojď za mnou, pojď za mnou. Ok. To je dobrá kombinace. To je dobrá kombinace perků tady to, kámo. To budu používat od teďka. Cheryl. Jdeš k nám, Pablo? A pozor. Mě by si přece neublížil. Já jdu pro bota. Nikdy. Ten co se žává k robota, ty vole. Fuj, tohle
tohle bylo těsný, kámo. Druhá vole. Strašná blbost. Katakomby. Katakombs. Rychle utíkej! Dobrý, jsem nahoře. Let's go. Ale ono se to zavřelo už úplně. Co? Ten vchod se zavřel už. Ty porty? No. Fuck. No ten jedním, co jsem pro... Ne, on se fakt zavřel za mnou. Ty kde seš sladěs, ty vole, já tě slyším, ale... Já uslyším celou hru, vůbec nevím kde. Taky ne. On je v tak v katakombách dole. Ten už nejsou generátory, kámo. Dole jsou nějaký ještě. Ano, tak ale tak to já jsem tam ještě v životě nebyl. Jo, on jde po mně, máte čas. Hraju čas. Já ho taky slyším docela jako. Dobré, mám boost a jdu. Fuj, mě to teleportlo, ježišmarja. Chlapi, kde je ten? Aha! A kurva. No. Chceš si zase užít katakomby, sladěs? Jdeme. Hej, ale tak ten bot vždycky tě vidí, sladěl, a začne utíkat, kámo. Jo, on ví už dopředu, no. Aj nech mě. Já mám poslední život, no. Sorry, chlape. Tady vedle mě běží prostě. Dáváš kill? Já, ne. Mori. On má dobrou mori tady ten. Já jsem to viděl přes zeď, no, takže asi moc no. Nečekal. A teď si vyber, kam půjdeš, pane Wesker. Pane Wesker. Ahoj, Talbote! Bude se hrát The War? Nevím. Teď hrajeme Dead by Daylight. Kamo, ten bot, ty vole. Sladěs, ty vole. Ten bot, jak se tady krčí prostě. Ten bot má dobrý playstyle, no. On se prostě krčí úzdě, ty vole. That's not funny. Já nevím prostě odkud vyjde, ty vole. Tady je taková tma. Nahoře už není žádný generátor. Není, no. Je tam, ne?
Já si myslím, že už tam není. Je. Já taky si myslím, že tady není žádnej, tyve. Je tam jeden. Kamo, já absolutně nevím, kde jsem. Aho, to je takhle zatočený, vole. Tak to mě zmáchlo. Stojí to úplně za pitel. Může to opravovat. Ne, přišli jsme schovat a čekáme na leč. Co je? Ty vole, to je tak blbý bot. Jste fůl? Ne, ne, nejsme Talbote. Můžeš se přidat, jestli chceš. Kámo, tak to nevím, jak jsem trefil. Aha! Já mu vlezu zase přímo do toho. Ta hudba, ahoj. To je za mostem tady. Já nevím. Ta Cheryl, ty vole. Kde je ta Cheryl? Já ji nevidím. Aha. Tak pojď do mě. Myslím, že jo, že tak směně. Tak je snad. Ty vole, kámo, tady se ten hedge může spawnout prostě úplně všude. Sladě si. No. Kde pak si? Já furt slyším hudbu, ale vůbec nikde ho nevidím. A má takovou adrenalinovou hudbu. Ten bot tak na něj čumí. Co to je tady? Tak to bude hezký, chlapi. O, díky! Ty vole! No. Nevím, jestli to je dobrý nápad, ale vyzkoušíme. Pane Cheryl ze Silent Hillu. Sherry, Sherry lady. Ona ještě ani jenom nebyl na háku. Nebyl, no. Já jsem vždycky nechal ležet, vole, tu cápku. On šetřil bota. On hraje jenom s botama. Kolik on má těch genů? Jenom tři, ne? Že musí hlídat. On nemá blízko u sebe, ty vole. Mám no, jak svině. To nesíháme ani opravit. Jo, ty to máš takhle ty geny, no tak to je v prdeli. O, ta hranic. A pracujeme, jo? Nepracujem, nikdo nepracuje. Všichni šli na ten. Jak se to říká na pracák. Kamo ta hudba. What? Kamo ten bot. Jdi pryč, go away. Jak zdrhá, vole, před ním sladil.
A on furt na něj kouká, ale já aspoň mi bude sladěs. To je zmatená ta širen. On neví, no, absolutně. Ona se furt točí na místě prostě. Sladěs, se chceš už jí zabít, ty vole. Koho? Tu Cheryl. Tady furt. Já nevím, kde, vole. Ona zdrá furt před tebou. Dej notifikaci, ať to vidí. Notifikaci. Víš, jako do lokru nebo tak, že? Rychle skočit. No, já mám kick and quiet, takže on to neto. Pouze se zdrhá, vola. Ty ma kempíš, kam to dobu? Já jsem, ne. Já ne, ale... Ale my se, vole. Ty seš u těch genů a my se nemůžeme dostat, že jo? A? Počkej, jde, co? Jak běhá, vole. Já jsem jí trochu po... Jenom má skřivenou páteř, vole. Aleme se! Já jsem jí chtěl jít pomoc. Ne, bej jsem tu teď. Vase. Nějaká bagla. Nějaká bagla, cože? Vole, má zlomenou páteř, vole. Co to bylo, sladěs? Cože? Kurva, tady nejde moc vidět. Kurva! Já už jenom mám jak zdrhnout. Ona zase jezdí na saních. Tak co? Než si pro mě nepane už. Jak si to radši zničil tu paletu. Ale čau. Můj jediný plán, co já můžu udělat, je tohle, vole. Ale čau. Ne, kurva! O, počkej, že by? Tak ne, no. Ne, on uteče. To byl hustý flashlight save. Dej mu kill, ne? Dej mu kill, Maťo. Jo, dej mi kill. Já chci na nějaký pěkný místo. Aby to šlo ještě vidět, jo? Jo. Takhle, stůj, no. Já ležím. Máš krásný oči. Že? Ale mohli mu dát lepší kill tomu Veskrovi, upřímně. Mně se to říkám líbí, jako tref. Šty. Jo, jako pleskneš. No právě. Jdu koukat na bota, kámo, schválně. No, tak ten to prohraje. Co dělá ten bot? Má zlomenou páteř. Co to je? Co to je? Chlapi, vidíte? Co to je? Co to je? Jo, on je tady. Kámo, co to je? Zaděl jsi, nechol! Ještě jak svítí, tyvo. Kámo, tohle bylo opět, jak svítil ještě. Takový špatný reflektor, ty vole. To je stejně tak na prd, že když seš poslední přeživší, tak ty už nemáš jak zdrnout z toho háku, ty vole. To bude teď killer. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr na tady ten kanál, budu za to neskutečně rád. Chci poděkovat všem členům a všem donátorům, kteří mě podporují jak na streamech, tak pod videí. Děkuju vám neskutečně moc. Mějte se a zatím čus.